Druhé místo H plus 2000. Tam se umístil, no ty už víš, viď? Standa Urbánek. No a já teďko bych asi, já nevím, kde máme Edu Pateru, protože ten se umístil na prvním místě. Eda Patera! No výborně, konečně, toho jsem se dočkal. Gratulujeme! Na třetím místě Stanislav Urbánek. Na druhém místě Jiřímu Zemanovi. A na prvním místě Petr.